Vítejte u představení RC modelu Desert Trucku s názvem Mojave od firmy Arma, která spadá do koncernu Hobico. Jde o model v měřítku 1:10, který má poháněnou zadní nápravu stejnosměrným elektromotorem. Model je dodáván v setu RTR, kdy chybí pouze 4 tuškové baterie do RC vysílače, jinak vše ke zprovoznění je dodáno v balení. Model je tedy dodáván kompletně osazený elektronikou, karoserie Lexanová, z výroby již nabarvená. V našem případě je v provedení purpurová bílá, v dodání je ještě v barevné kombinaci oranžová bílá a zelená bílá. Na karoserii jsou imitace vstupů a výstupů chlazení motorů. Vzadu za chvíli uvidíte, jsou imitace výfuků od motorů. Celek vypadá relativně zdařile. Model má rozměry na délku 54 cm, na šířku 30 cm. Jakmile se na ní podíváte ve skutečnosti, tak opravdu jde o pořádný kus RC auta a jeho konstrukce vypadá na první pohled robustně. Podívejme se tedy pod jeho kabát, zdali i ten první pohled robustnosti je podpořen použitými materiály. Karoserie je k podvozku přichycena 4 závlačkami, které mají standardní rozměr, dají se tedy docela dobře sejmout. Tady ještě vidíme vývod antény RC soupravy 24 GHz. Po sejmutí karoserie se nám naskytne pohled na podvozek. Základem podvozku jsou dvě bočnice vyrobené z hliníkové slitiny, mezi kterými jsou přišroubovány další součásti. Vše je přišroubováno šroubky, které mají imbus závit. Imbus klíče jsou dodány v setu. Já jsem si rozdělil ten podvozek na dvě sekce. Vše je v podstatě vyrobeno z tvrzeného plastu. U první sekcí je uložení serva řízení, kdy tedy jsem zjistil, že servo nedisponuje servosaverem. A druhou sekcí je potom prostor pro pohonný akumulátor. Přístup je ze spodu, za chvíli si ukážeme. Model má osazen regulátor otáček stejnosměrného elektromotoru Mega s hliníkovou chladicí věží. Tento regulátor je voděodolný. V této voděodolné schránce je uložen tříkanálový přijímač ARX300, který je tedy pracující na pásmu 24 GHz. A zde máme vypínač, což usnadňuje jeho přístup, když je nasazena karosérie. Zavěšení kol je nezávislé. Každá polonáprava je zavěšená na ramenek stvrzeného plastu. Od tlumení se starají olejové tlumiče. Díky dodaným stavitelným kroužkům je můžeme přizpůsobit našim požadavkům na jízdu. Zde je robustní tlumič nárazu, který je dostatečně hluboký, aby tedy odtlumil případné nárazy. O boční tlumení se starají tyto nárazníky. Tyto nárazníky jsou pružné, žebřinová nástavba je samozřejmě z tvrzeného plastu, tedy i zde dochází k docela dobrému tlumení. A o tlumení zadní nápravy, respektive nárazu zezadu, se stará nárazník, který je tvořen žebřinovou konstrukcí. Docela zajímavé je, že umožňuje i menší pohyb, čímž tedy ty nárazy tlumí, aniž by docházelo rovnou k deformaci motoru, který je zde uložen za zadní nápravou. Aby neodlítávalo tolik písku za model, jsou nainstalovány i gumové zástěrky. Stejnosměrný elektromotor Mega je umístěn za zadní nápravou, je připevněn k loži z hliníkové slitiny, stejně tak je zde připevněna i třecí spojka stavitelná. Tu lze nastavovat sejmutím tohoto gumového krytu a přes šestihran
lze si nastavit tvrdost té spojky. Pohonný akumulátor se do modulu vkládá ze spodu a kryt je velice elegantně přidržen k šasi pomocí tohoto trnu. Ten je zafixován závlačkou, po jejím sejmutí a vytažení trnu se dostáváme k baterii. Baterie dodávaná v setu je mimo akumulátor 7,2 V s kapacitou 2400 mA. V modelu samozřejmě najdeme i gumový nástavec v případě, že budeme chtít model vybavit vlastním akumulátorem. S jinou kapacitou či velikostí můžeme si nastavit podle svého tu délku. Zde ještě vidíme další díl tohoto modelu vyrobený z hliníkové slitiny a tento díl vlastně chrání nejenom servo, ale i případně tlumí ty nárazy zepředu, protože ten hliník je přece jenom pevnější. V tuto chvíli bych se rád zastavil u RC vysílače, o kterém se zmiňuji v textu článku. Na první pohled vypadá spíše jako vysílač pro hračkové sety zakoupené v nějakém hypermarketu. Při bližším ohledání ale zjistíme, že tento vysílač nabízí několik zajímavých řešení a hlavně také funkcí. Vezmeme-li to od začátku, jedná se o první vysílač, kterým lze jednoduchým překlopením volantů udělat pro pravoruké či levoruké řízení. Samozřejmě toto řešení umožňuje i nastavit si volant podle svých zvyklostí s řízením, to znamená, když má někdo zájem řídit tímto směrem, stačí si to nastavit. Je tam umožněno 6 poloh, do kterých se dá volant zafixovat. Zde vidíme dvojí výchylky řízení. Zde je samozřejmě ovladač plynu. Toto tlačítko slouží k přepínání třetího kanálu, máme-li jej zapojený. Tlačítko je samozřejmě i na druhé straně v případě, že přehodíme řízení z pravé na levou ruku. Vysílačka se zapíná tímto tlačítkem. K napájení jsou potřeba 4 tuškové baterie. Velice vtipně je vymyšlen prostor pro baterie. Stisknutím a se naplní 4 kusy, zasekne a máme hotovo. Nahoře ještě najdeme informativní LED diody o zapnutí, spárování a třetím kanálu a digitální trimy plynu a řízení. Tím končí představení modelu Arma Mojave. Více už asi není co k tomu dodat. Já samozřejmě slibuji našim čtenářům, že mohou počítat s jízdním testem a sám jsem zvědavý na to, jak se Mojave bude v terénu chovat a jakou nabídne jízdní zábavu. Děkuji za pozornost a těším se příště. Na shledanou.